Dobrý večer, je středa 25. července a já vás vítám u Sportky. Projekt Sasky a Českého olympijského výboru Sport v okolí CZ má za cíl usnadnit dětem cestu ke sportu. V seznamu klubů se vybere úplně každý a hned může začít sportovat. Teď se společně vydáme na stadion v pražském Suchdole, kde pro děti pořádá letní příměstské tábory trenér Richard Svoboda. Richarde, jak vás napadlo pořádat se sportovní kempy pro děti? No, jednou mě požádala jedna maminka, co jí trénu syna, a zeptala se mě, jestli o prázdninách náhodou nepořádám nějaké příměstské tábory. Tak jsem nad tím zapřemýšlel, já jsem ještě do té doby nepořádal a byl to dobrý nápad, tak jsem to zkusil, oslovil jsem pár dětí a hned se mi naplnili dva turnusy, jsem udělal. No. Jaký program vůbec děti čeká na kempu? Program kempu je takový, že vychází to hlavně z atletiky. Já jsem dělal dřív vrcholově atletiku, je to moje taková srdcovka, tak těm dětem chci dát ty základy, to, co jsem se naučil, jim chci dát taky. Samozřejmě je to hodně i do her, aby je to bavilo. Dám tam hodně věcí, aby to nebylo jenom jednostranný, aby to bylo právě všestranný. Týden je krátká doba, co všechno stihnete děti naučit? Určitě za ten týden jim vryju pod kůži ty základy a v pátek to vyvrcholí mistrovství kempu, dělám tam takový pětiboj, ten se skládá ze 60, skok daleký, hod mezi cymbálem, sedy lehy a pak ještě hází krkeťákem a ty starší ještě běží kilometr. Proč by podle vás vůbec děti měly sportovat? Já si myslím, že jedno, jestli ten sport je vrcholově nebo na rekreační úrovni, ale sport je velice důležitý. Dneska ty děti, co sportujou, tak dělají většinou sport jednostranný, hokejisti jenom hrajou hokej. A mně se právě líbí, jak to bylo dřív, že třeba děti začínaly v Sokole a bylo to opravdu všestranný. Jo. A pak se z toho dalo vyjít do jakéhokoliv sportu. V neděli se radovali dva noví milionáři, oba si vsadili na internetu a vyhráli stejnou částku přes 2 miliony 400 tisíc korun. Teď už sledujeme losování prvního tahu, ve studiu je přítomen notář a první číslo je 49. 3. Další 32. 30. 20, 7 a dodatkové číslo je 11. Užijte si i druhý tah. Než čísla vylosujeme, tak vás pozvu na páteční mimořádné losování, bude totiž zatmění měsíce a někteří věří, že je to doba nových začátků a možná se to projeví právě na výhrách, tak zkuste svoje štěstí. Ve druhém tahu losujeme číslo 46, 35, dále 20, 5, 4, máme tu míček s číslem 29 a doplníme ještě dodatkové číslo 34. O novém milionáři může rozhodnout i šance. Přesně následující šestimístné číslo. ...711 289. Opravdu se to podařilo, padla nádherná výhra přes 31 milionů korun. Blahopřeji novému milionáři. A jak jsem vás lákala na páteční mimořádné losování, určitě to zkuste a vsaďte si. Hezký večer.